Jo, ahoj lidi, vítám vás u dnešního videjka. Dneska to bude z balíčku mé kamarádky. Ano, je to jen moje kamarádka, je to taky moje faninka. No a můžeme jít na ten balíček. No, takže jdeme na to. Lidi, počkejte ještě pro... Tak, a už je to tady. Jdu rozbalit ten balíček a koukněte, jo. Takže rozbaluju. Takže dopis jako první. Toto tady je tenhle obrázek. No a když otevřete ten dopis, vidíme, jaké to bude. Je to velké. Je takhle velký. Jenom ti řeknu, si to tady takhle rozstříhnout, ale to nevadí. Takže jdu to číst. Ahoj LPS Dano TV, promiň za můj škrabopis. Tady má být bo nebo. Hodně ses zlepšila a tvoje videa se mi začínají, tady má být začínají líbit a do pravé dárky, tak promiň, postupuj podle čísel. Za prvé dává se to na ruku. Takže to je samozřejmě náramek. Takže první, co tady bude, jednička je tady, a tady je, to jsou tak 3, takže jdu na tu jedničku. Takže počkejte chvíli.